Milí přátelé, obracím se tentokrát nejenom na vás mladé, ale na celá společenství věřících a chci připomenout uprostřed záplavy těch informací, které kolem nás se valí, že se chystá nádherná událost, týden modliteb za mládež v České republice. Budeme se modlit nejenom my s mladými, ale také se mohou připojit celé rodiny, celá farní společenství. Je to veliká výzva k tomu, abychom se společně modlili. Je to příprava na setkání s vlastními biskupy před květnou neděli v každé diecezi. Je to veliká výzva, abychom se právě touto společnou modlitbou během jednoho týdne připravili potom na to setkání, abychom připravili svá srdce a svou jakousi půdu pro užitek z toho setkání, které potom bude následovat. Prožíváme dobu postní, ta je sama o sobě velikou výzvou k tichu, k modlitbě, k soustředění se na centrum vlastně života, to je na Boha. Tak vás chci opravdu poprosit, abyste zakusili, jak je to krásné se modlit. My často říkáme, musím se pomodlit, a já říkám, je to veliký dar, že se smíme modlit, že se můžeme modlit a že se také umíme modlit a stále se to chceme více učit. Tak vás tedy zvu, pojďme se společně modlit, prožít ten čas s Kristem.